Druhý kolo to letos nebude, ale na druhou stranu, na rozdíl od ostatních holek, kromě Šárky, jste v cíli. Tak druhé kolo to letos nebude. Být v cíli byl určitě jeden z mých cílů. Zajet dobře, abych se dostala do druhého kola, byl další cíl, nebo možná ten prvotní. Na trati v druhé Vlásence jsem extrémně chybovala, bohužel, ačkoliv jsem o tom věděla, že tam je nerovnost na trati a může tam být problém, ale šla jsem do absolutního risku a hop nebo trop a ono to tam bohužel bylo spíš trop a zbytek trati byl hop. Nevím, kolik scházelo do toho druhého kola, ale obecně si myslím, že s výjimkou té chyby to byla velice dobrá jízda. A jinak si to tady užíváte, konečně máme dobrý počasí, lidi celkem fanděj, přišli, takže je to asi fajn, ne? Tak Svěťák ve Špindlu je vždycky fajn, protože jsme doma, máme tady domácí publikum. Já si to užívám absolutně, v podstatě moje kariéra v mém věku. Neříkám, že je na konci, ale už to jsou všechno třešničky na dortu pro mě. Ačkoliv teda jedu naplno, makám, vracím se zpátky po zranění a rozhodně se nechci zdát. A jaký jsou vaše očekávání od toho druhého kola, kdo je největší favoritkou podle vás? No, teďka těžko říct, protože já bych pravdu řekla, jsem ještě pořádně neviděla výsledky, protože já jsem nahoru jela, když to teprve začínalo. Tuším, nevím, kdo vede ani. Marlis, tak ten okamžik je to jasná favoritka, protože ta byla favoritka tak jako tak. No, určitě si myslím, že Marlis je žhavá favoritka. Docela mě zajímá, jak se vyvine souboj mezi Marií Ríšovou a Lindsay Vonovou, protože Maria chybovala. Lindsay podala, si myslím, velice slušný výkon ve slalomu. Když ona je vynikající slalomářka, takhle to zhodně vypadávala. No a uvidíme, jak to všechno dopadne. Ono asi ten malý globus, si myslím, že bude pro Marlis, a ten velký je dost velká otázka v současné době.